večer. Večer, dámy a pánové, chci poděkovat hlavně tady všem zúčastněným, že jste se dostavili, taky všem, co umožnili, aby se tahle akce odehrála. A my jsme kapela Další šance, hráli jsme vám písničku Znova a následuje pár dalších. We'll be right back.
písnička Propojení. Ještě zvučíme, jak se dneska máte všichni. Výborně. Tak to jsme rádi, že se máte výborně. A následuje písnička Dobrá iluze. Umírají anděle.
Tak děkujeme mnohokrát, teďka trošku zvolníme. Písnička se jmenovala Dobrá iluze a teďka bude následovat písnička Sima. Me.
Děkujeme. Dobře. Tak nasleduje písnička Nohama na zemi a potom trošku zrychlíme zase. Někdo něco říct do mikrofonu? Tak pojďte! Pojďte! Další, co mám říct? Tady do toho. Všechny vás pozdravím.
Ahoj všem, jedna, dvě, Honza jde. Stačí tak. Děkujeme, děkujeme moc krát za odvahu. Tak už přemýšlejte, kdo půjde další písničku. Následuje písnička Rozpolcený, sjednocený, je naše taková kapelová, vychází z našeho intra. To je to, proč to děláme víceméně. Thank you.
Ještě jednou nebo ještě jednou? Ještě dvě. Ještě jednou? Tak dobrá tedy. Nasleduje písnička Příšeří. Tuto písničku bychom chtěli věnovat všem, kteří mají v životě temné období. Je potřeba si uvědomit, že bez toho Příšeří by nebyly vidět hvězdy. Je taková motivační a až naladím, tak následuje. Nemůžu to chytit. Tak super, můžem. Radost ve. Ať si žeří, ať si žeří, nejsou výběr.
Děkujeme mnohokrát. Můžeme poprosit do levého odposlechu méně bících? A více vývaru tohohle kriglu? Tak následuje písnička Podvojná proměna. Tak ty pastelky vyhoďte. Malý prostor. My jsme rádi, že tu můžeme hrát. Nevybíráme si. Jo, tak děkujeme. Potom do mikrofonu můžete. Prosím. To je pravda. Oh,
rádi, že tleskáte, u toho tleskání ještě chvíli zůstaneme. Ano. Tady vidím, že slečna tady, ta zůstane nejdéle u tleskání. Tak můžete tleskat, podle mě to zvládnete. No. Písnička se vede, když není pomoci, a poprosím všechny o interakci. Pochválit skupinu vlevo, vydrželi tleskat celou písničku, co vy na to? Však ty si přestal. Já potřebuji ruce na zpěv. No jistě. Jo, pod stolem, že? Co tam děláte? Tak jo, blížíme se do finále, respektive jdeme do finále.
Čeká nás poslední písnička a ta se jmenuje Tak už dost. Chtěl bych jít dál pokračovat, nechat to vše za sebou. Duševní bohatství, nebo... Jo, takhle. Tak to vám přejeme, Bebo. Tak jo, moc krát vám děkujeme.